touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardorous Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Ahoj, já jsem se zdravím vás tady všechny u dalšího videjka. A v dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na stroj, který... Uh, vy v době, kdy tady to videjko vidíte, už víte, jak jde získat. Já to videjko natáčím cca týden předem, než ten stroj jde získat. Uh, jde o to, že možná tady to videjko bude zase uh, Wargamingem, nebo respektive hrou šernutý stylem, <coughs> že vám ve hře vyskočí pop-up oferka. Takže to videjko musí být už nějakou dobu přetočený. Uh, každopádně, uh, co vím, že by ten stroj měl jít získat zdarma? Uh, jakou formou, to se teprve nechám překvapit, vy už to víte. A bylo by tím pádem dobrý si o tomhle tanku něco říct, uh, ukázat si nějaký gameplay, ať taky vy máte nějaký materiál, uh, na který se případně podívat, kdybyste ten stroj uh, získali, nebo nějak měli ambici ho získat. Jedná se o sedmičkový americký premiový metko T26E3 Eagle 7 složitý název uh, celkem zajímavý stroj. Uh, Vrhneme se nějak do popisování ho uh, charakteristik. Takže jak už vizuálně ten Eagle celkem napovídá, tak je to dá se říct stokový Pershing. Uh, opravdu, když se podíváte do uh, osmičkového Tech tree a najdete si Pershinga, já ho teda mám v garáži v topové konfiguraci, ale uh, Pershing ve stoku v skutku je de facto ten Eagle. Uh, což je, což je příjemný mít, uh, mít dá se říct osmičku uh, na sedmičce. Co se pancíře týče, tak tenhle ten stroj nemá úplně zanedbatelný pancíř, což je dobrý vědět, protože velmi často budete proti šestkám i proti sedmičkám, hodně tanků na těchto těch týrech nemají zas tak velkou penetraci, takže je dobrý znát i ten armor. Na věži hlavní nejsilnější část je teda ten mantlet, kde je takhle v přímce protře toho dělá nějakých 200 mm, což může být takřka, řekněme, nevyřešitelný problém pro uh, většinu šestek a sedmiček. Uh, osmičky už samozřejmě takový problém nemají. Ta věž uh, dál kolem mantletu má nějakých 101 mm nominálně, 120, 130. Uh, efektivně tady pod dělem jsou nějaký pěkný úhly, ale kdo by přijel sem. Kupulka 76 mm, ale je pod slušnýma úhlama. Takže ta kopulka není rozhodně nejslabší místo na té věži. A pokud máte tu možnost, opravdu bych střílel i, ideálně hned sem na ten mantlet, protože to je nejslabší část celé věže zepředu, místo 7 mm efektivně, anebo samozřejmě uh, do vany, nebo respektive na vrchní plát. Vrchní plát uh, 101 mm nominálně, vana 76. Efektivní pancíře jsou zase lepší na tom uh, spodním plátu než na tom vrchním plátu, což je zajímavý a taky to umožňuje tomu tanku trošku úhlovat uh, ten upper plate právě proti nějakým tankům s nižší penetrací. Na co je třeba si dávat pozor, tak je tady ten průzor, což uh, takhle, na tom průzoru je lepší pancíř, je tam 140 mm, ale je kompletně bez úhlu. Takže uh, ono kolikrát ten průzor není, zas o tolik silnější než právě zbytek toho vrchního plátu. Ale co vám dokáže dělat problém, když nauhlujete ten vrchní plát a třeba píkujete takhle spoza nějaký orhu, tak bok toho průzoru tady v těchto těch místech má jenom 80 mm a to by měla být autopene pro drtivou většinu tanků. Ještě by vás možná zajímal tady ten výstupek nebo co to je, tady je ze před nějakých 100 taky bych tam asi úplně nestřílel. Jsou, jsou jiný místa, spolehlivější místa, kde Můžete toho igla probít. boky na Boku je 76, což na sedmičkový metko není zas tak vůbec špatný. A proti určitým tankům, hlavně třeba proti loutýům, můžete i sytskrapovat. Uh, to je třeba nepodceňovat u toho igla. Ten stroj uh, je prostě takový klasický Američan. Nic moc obratnost, ačkoliv máte teda superforsáž což uh, je to jeden z mála amerických tanků. Který Forsage má. Myslím si, že to je jediný americký metko, který má Superforçáž. Uh, co se dělá, týče uh, 225 uh, alfa 160 APP, což není úplně moc, ale máte pěkný goldový AP s uh, 200 dv, 202 mm202 202 mm, 202 mm, což je příjemné. Tohle to stačí na uh, většinu osmiček, aspoň někam třeba do výkspotu. spotů. 2100 DPM, trošku dlo, malinko dlouhý aim time, ale celkem OK přesnost a, a 10 stupňů deprese je samozřejmě něco, co se tomu Eagle'ovi nedá vytknout. Z obratnosti týče 42 maximálka dopředu, 21 couváte, ale je třeba k tomu připočítat ještě 5 km za hodinu ze Superforsáže. Takže se Superforsážice dostáváte na nějakých 47 km v hodině, což už není zas tak špatný. Co se vybavení týče, mám tady kompletně levý sloupeček, abych uh, boostil co nejvíc chování díla ADPM. -ko, pak kompletně pravý sloupeček, abych boostil odolnost tanku, pak tu má optiku, engine, accelerátor a rychlejší cooldown uh, právě právě blůb, kvůli adrenalinu a kvůli uh, superforsáži. Provize, vozím tam obě uh, koly, malou i velkou, vozím tam palivo a uh, multifunkční pack, lepšený uh, právě. Super Forsáž a adrenalin. Mám tady pro vás připravenou jednu celkem hezkou bitvu, na kterou bych se s váma chtěl podívat. Je to bitva hraná na mém hlavním účtu v osmičkách, což je příjemné. Ukážeme si tak nějaký gameplay low tieru ve vyšších týrech. A je to teda na Normandy, v osmičkový matchmakingu, což není úplně nejpříjemnější, hlavně ty tanky, když se podíváte na ty tanky v enemy týmu. je tam Tiger 2, je tam VZ 122 2 to je, nebo Pomlčka 2, to je taky strašný název tady tohleto. IS-6. Yes, Tohle to jsou všechny stroje, který mají relativně armor. A uh, je třeba nezapomenout, že ten Eagle má jenom 160 AP, ale máte potom ty silný 200 plus mm goldový AP, který rozhodně uh, bych se nebál střílet. A já si myslím, že si v roce 2023 už nemusíme hrát na uh, morální vítěze, když nebudeme střílet goldy v situacích, kdy by bylo chytrý je střílet. Takže. Nebojte se používat ty goldy, uh, opravdu, pokud budete low tier, nebo i kolikrát proti nějakým sedmičkám, který mají prostě dobrý armor, KV3, možná nějaký vymyšlen blbosti. Tak, tam ty goldy dokážou hodně pomoct. No a tady hnedka uh, to VZ to bohužel se nestihlo dostat de facto ani z báze. A dostalo tady uh, nepříjemný permatrek, nejsem si jistý, jestli ode mě nebo ještě od někoho jiného. Ale hnedka tady ze startu jim umřela uh, jedna z jejich nejopancerovanějších osmičkových heaven. A já mám hnedka uh, 800 damage. Což je příjemný, vidíme, že celý enemy team uh, hraje na té vrchní uh, straně mapy. A že ještě de facto všichni jsou full HP. Takže je tady ještě spoustu HPček, který já, pokud to úplně neprodám, tak uh, bych si mohl nějakým způsobem sfarmit. Takže já tady hraju opatrně, nikam se neženu. Uh, čekám, kam pojede ten enemy team, co bude dělat. A teďka právě nastal čas, kdy uh, vidím, že naše tanky zleva pušou tady to objekta 274A. A já jim chci teďka pomoct, respektive chci si taky pro sebe ukrát nějaký ten damage. Využil jsem superforsáž na ten přesun. Uh, tu superforsáž vždycky využívejte v moment, kdy v ideálním případě máte před sebou nějakou delší vzdálenost, kterou potřebujete odjet za co nejkratší dobu. Modelový příklad teďka, když jsem si jel prostě pro demič. Využívejte tu super forsáž, co nejvíc to jde. Taky se dá velmi dobře použít, když třeba obtáčíte nějaký tank, třeba nějaký TD, tak uh, větší výkon motoru a větší uh, rychlost se vám určitě hodí na takovýhle situace. Tak enemy 49 se uh, hraje jako trouhelníček, ačkoliv, nevím, jestli bych úplně soufnicí t 49 seděl na redline a uh, nehraje to úplně dobře, načež já tady mám uh, úplně free damage. -e, už mám 2000 damage, no a ta IS-6 tady taky stojí a, a, a absolutně neřeší. Jinak je to hraný na mém hlavním účtu uh, nějakých 78 000 bitev. Není to žádný bot matchmaking nebo něco takového, uh, ale měl jsem tady v enemy týmu solidně placený herce. Jako tady kluci, ta 6 s tou 49 museli podle mě dostat hodně, hodně pěkný honorář. No, takže tady teda uh, bohužel smolná rána, měl jsem si určitě zastavit a doměřit tu ránu za full. Ale uh, nevadí, je to jenom jedna neproměněná rána. Uh, spojenci tu IS-6 dopínají. No a teďka tady zbývá už jenom ten jáh Panther. Uh, bohužel velmi špatná rána, opět uh, ten Gun Handling za pohybu není zas tak dobrý. A tady jsem využil uh, tu IS-5 uh, IS jako Meat Shield, to znamená jako, někogo, jako někoho, kdo za mě potankuje damage. A uh, já tím pádem si můžu ještě sejít nějaký HP. No a řekl jsem si, že no dobrý, tak nechám uh, tam toho Black Prince s tím jachpantrem, Black Princem a jachpantrem a dojedu si tady pro Tigra 2. Uh, mám krásně teďka kuldanutý adrenalin a to VKčko působí, že má trošičku s tím Tigrem problém. Uh, takže já mu tady samozřejmě rád pomůžu. Takže uh, několikrát do toho Tigra, bohužel on se tady uh, naúhloval a jakýkoliv malý úhel u toho Tigra znamená, že já budu mít problém ho propít. Uh, vidíte, že tady prohazuju mezi goldovými standardníma AP, uh, Uvažuju, který se mi bude hodit víc. Uh, naštěstí pro mě uh, ta veka toho Tigra ještě několikrát obamcovala, takže já jsem uh, si ho stihl zabít. A byla to celkem i pěkná bitva po Damageové stránce, bylo to nějakých 3648 uh, s relativně pomalým sedmičkovým metkem osmičkový matchmakingu a myslím si, že tady ta hra celkem pěkně demonstruje, jak tenhle ten stroj může být hraný. A je třeba brát v potaz, že to, bylo, že to byly právě osmičky a to ne úplně příznivý matchmaking. Většina těch osmiček buď má velký armor, nebo velkou alfu, nebo DPM, -ko, nebo prostě v osmičky tomuhle stroj opravdu nesvědčí. Takže je třeba brát v potaz, že pokud s tím strojem budete proti šestkám nebo sedmičkám na stejném týru, tak dokáže být opravdu celkem vražedný, když se hraje správně. Byl to Mko, byl to spojenec, jelikož to je prémiový stroj, tak by bylo záhodný se podívat i na výdělky. Já teda jelikož na svém účtu už nějaký dobrý rok a půl nehraju na svém hlavním účtu. Tak to už nemám prémiový účet, každopádně byl to i bez prémiového účtu nějakých 100 tisíc. S prémiovým účtem by to bylo nějakých 100 000 čistýho do plusu. A, takže tenhle ten stroj jde brát určitě i jako, jako stroj, který vydělá nějaký kredit. Ačkoliv pořád je to sedmička, já jsem toho názoru, že sedmičky z pravidla nevydělají tolik jako premiáky vyšších týrů, jako třeba osmičky a už máme v blicu i devítkový a desítkový premiáky a kolektory, tak právě i tady ty stroje dokážou velmi dobře vydělávat. Ale jelikož tenhle ten stroj budete mít získat, budete mít šanci, pardon, získat zdarma, tak za tu cenu, respektive za tu cenu žádnou, to bude velmi solidní tančík. Plus, uh, pokud jste opravdový uh, Murika Patriot, tak se tam ještě můžete hodit orla a můžete mít celkem ve štílu Eagle. Takže tohle by byl teda uh, T26 E3, T26 E3 Eagle 7. Uh, Napište mi do komentářů, jak se vám tady ten stroj líbí, jak se vám zamluvá, případně uh, až bude ten event, nebo ten příkaz, nebo Uh, jakýmkoliv stylem bude ten stroj vydaný. Tak jestli ho už máte, pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Uh, v popisu máte všechny potřebné odkazy na moje sociální sítě, Discord, Instagram a taky, taky na můj e-shop touchgear.cz, tam se určitě podívejte. Je tam taky odkaz na můj extra Blitz kanál, kdyby vám nestačili videjka tady na hlavním kanálu. Děkuji moc, krát, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa streamu, buď to tady nebo na Extrablitz kanále. Nic moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.